Takže jmenuji se Dominik Toffel, je mi 25 let, pocházím z Ostravy a v této sezóně budu jezdit za tým Alchemistr. Vzhledem k tomu, že předchozí sezóna mě bavila, byla fajn i přes nějaké neúspěchy jako takhle, tak chtěl jsem prostě pokračovat, bavilo mě to a tím, že budou super formule tuto sezónu, tak tím líp pro mě. Ambice v této sezóně bude opět top 8. Minulou sezónu mi to nevyšlo pouze o jednu příčku, takže byl bych rád, kdyby to tentokrát vyšlo. Takže jsem prodejce mobilních telefonů, jedna takové větší společnosti, která má více poboček po celé republice, kde prostě pomáhám lidem, případně jim vybírám telefony. Jsem prostě prodejce. Jmenuji se David Urbančík, je mi moc a jezdím za tým Alchemistr. Do Virtual GP jsem se přihlásil, protože mě to loni bavilo a tak jsem si říkal, že tentokrát to konečně vyhraju. Živím se prací, nemůžu vám říct čím, protože bych vás pak musel zastřelit. Noční sova. Noční sova. Suzuka. Žádný. Z pavouku. Jo. Ayrton Senna, McLaren. Ayrton Senna. Ne. A většina závodníků říká ano. Barbaři. Jo. Ježišmarja, odhodlanost. To je celý. Nic nemám. Lunatic? Tvaroh. Jakákoliv. Štefanko. To bude znít narcisticky. Dál? Lando Norris v tuto chvíli. Ne. Nemám žádný. Zastav a nepřežiješ. Ani jedno. Kdo? F1. F1. Nic, nemám noční stolek. Nemám noční stolek. Káva. Kafe. Cvičení. Jakdy. Karlečík. Já. Karlečík, Štefan Kosírotek. Urbančík, Karlečík, Hora.